to je tady ke Michal, vítám vás u 107. dílu mé nekonečné série a v tomhle tom díle, jak jste již chtěl se teďka poznat z tohohle prvního pohledu, co vidíte, tak zase budeme pokračovat v tom průzkumu, který jsme začali minule, tady předevčírem pro mě, když jsem to točil a no prostě budeme v tom průzkumu pokračovat, zase kousíček půjdeme a tady v tom díle bychom se zase chtěl vrátit domů, protože mi přijde už zbytečně, aby to bylo takhle na dvakrát, na tři díly, takže to zase uděláme takhle na dva a potom se vrátíme zase domů, jako to bývá většinou. Tak jo, čili já to myslím, že si prodlužovat, pouštím si topky, dneska máme sobotu 3. října, teďka je 3:30 odpoledne a pustím si teda tu F5-ku, souřadnice puštěný mám a přišel jsem tamhle ze zadu, takže teďka půjdeme, máme někde tamhle tím směrem půjdeme. Jinak, od té doby, co jsem to předevčírem točil ten poslední průzkumný díl, tak uplynulo, tak jsem mezi tím byl doma, dal jsem si port na souřadnice, protože když tenkrát, jak jsme byli se Zekrem v tom našem survivalu, společně, když jsme tenkrát hledali ty vesnice a taky jsme si dávali port na souřadnice, tak proti tomu žádný nějaký extra protesty nebyly. Jakoby, a, no, kudně, jsem se to trošku tam, ale proti tomu žádný moc protesty nebyly, takže jsem, že to je nějaký velký číž, takže jsem to použil i teďka, dal jsem si port domů na souřadnice a ještě jsem se včera asi hodinu a půl trošku malinko stál u Gold Farmy, takže mám dalších 24 gold bloků. Však jsem dával i screen na Facebook, takže kdo je na Facebooku, tak se určitě podívejte. A pak jsem si dal zase portal na ty souřadnice, kde jsem předtím skončil ten díl, tak jsem se ještě schválně koukal, aby to bylo přesný. Tak jo, teďka se tady nakácím nějaký dřevo. Odskácíme tady jednu akáci. A musíme si asi ho tu dělat loď, aby jsme se dostali přes to moře. Takže jedno tohle, jinak věci, které tam jsem měl, jak jsem si tady tím uklidil zase doma. Takže proto si to teďka musím všechno vyrobit znova. A já to opracuju všechno, pojď. Zatím dvě lodě, uvidíme, jestli to bude stačit. Ten krafták si samozřejmě vezmu, ten error, co mě tady před chvilkou vyskočil, jak jste slyšeli, si dal určitě dobré. A můžeme zase jít, tak pojď. Nasednout. A vyrážíme z hůru do dalekých končin. Jak mám tady napsaný souřadnice už domů, aby jsem to potom nemusel hledat během videa, tak jsem to teďka předtím jsem začal natáčet udělat, takže ty souřadnice jsou X388 a Z266, oba je kladný. O, džungle! Dobře, tak tu máme zatím i obednu džungli. Paráda. Tak nevedá se na průzkum džungle, to tak vypadá. No? Jú, co to bylo za buk? Tak to je paráda, že máme džungli. Ty jo, dobře. Prsty. Vyskočit. Ty vole, já už mě to portnout nemohlo, co? Ale já to nemám. No ale perle je někde v prčicích zase. Loď tam asi nechám, že tam. To se to štráduje někam úplně do řití. Tak jo, tak máme džungli, to je pěkný. Dojejme se. Kde je slunce? Máme, trošku se buklo teďka, viděli jste? Jak se takový kousíček vrátil. No nic, ale kde jsem to skončil? Jo, máme džungli, takže když budeme ještě z těch, tak najdeme i ten džungl chrám. Nebo jak to nazvat? O ten pralesní chrám, nebo tu pralesní pas, nebo já prostě nevím, jak to nazvat. Prostě víte, co myslím, takovou tu cobblestoneovou stavbu. Ježišmarja, Segra má telefon a ona se ho nevzala se ho, počkejte momentík. Já jsem hnedka zpátky, udělám střih teďka. Jo, jsem zpátky a jdeme teda pokračovat, takže kompáč do ruky, ty krávy tady zatím můžu nechat, jako jídla mám zatím celkem dost, takže to nepotřebuju. Pojď, ukaž se. Kále, je to dobrý, máme tady džungli, ty jo. To jsme ještě nikdy jako při průzkumu nenašli, akorát tenkrát jedno, že to jsem věděl už kde je. Teď to jsem prostě už jenom šel na daný souřadnice, jo se ne. Teďka jsme ji našli úplně náhodou. Teď se to vyplatilo jet přes to moře a tady koukám další moře. Já se chtěl plát nahoru. Přemýšlím, jak se dostat nahoru, jestli to vůbec nějak jde. Nějaký strom a prostě se tady rozhlídnout, třeba bych viděl nějaký ten džungl chrám. A tady nevím, jestli to je nějak přístupný až úplně nahoru prostě.
Že jsem. Počkejte, co možná tady to ukažte. Tady. Šičišit, řeká se to. Teď tím, že teďka aplauduju video, který vyjde dneska večer. Gorova průzkumná videa. Třetí díl. Ježišmarja, jak prostě pochop, že když to tipnu jednou a že prostě už nemáš, vole, chápeš? Ty vole. No. Já to jdu znovu tipnout, počkejte, to už ani nebudu stříhat. Dobrý, poslal jsem jí zprávu, teďka čekám na doručenku. Dobrý, doručenka, jak teďka už by snad měl být pokoj. Tak jsem zpátky, byste se zatím mohli tady kouchat s pohledem na krajinu a já chci nahoru. Já chci nahoru, jak mě půjčí to dřevo, pak se zase skopu. Tady jako to tady nenechám. Kde dřevo, aby tady svítilo. Co pak to tu máme, nějaká jeskyně, Birch Forest. Koukám, že džunglový chrám tady asi není, to je nějaká malinká džungle. To je malinká. K nic. No, aspoň víme, co je teďka tam, takže jdeme dolů. Hop. Na strom, na strom, na strom. Vždycky jsem se trefil na tu břízu tam, ale odtud. No nic, ale skončil jsem u toho, že aplauduju teďka ten díl Gorova průzkumná videa, ten třetí díl, který jsem dneska mimochodem točil dopoledne, teďka jsem se odpoledne zrenderoval, když jsem byl na zahradě a teď ho aplauduju. A asi za hodinku a půl bude na YouTube, jelikož to má asi jenom někde 1,9 giga, myslím, to jede celkem rychle, jsou tak 3-4 hodinky uploadu. Tak jo, teďka jsme kde? Teďka jsme v klasickém lese, Forest. Ani je Forest Hills, ale přímo Forest. Tak jo, takže... Juuu! Psi zabili ovci. Holka, ty bejte tak zdrhám, protože tady si moc dlouho nevydržíš. Jestli stihnu odejít z tohohle čanku, tak možná jo, ale... Jestli to nestihnu, tak asi za chvilku zemřeš. Počkejte, já jsem točil ty, to jsem ty korova průzkumná videa, no jasně. Proto. Já jsem si tam takhle vypnul, aby jsem to právě měl v pohodě, aby jsem nemusel furt dávat timeset. Tak jsem to takhle přepnul. Takže. No proto, takže teďka už by měla za chvilku teoreticky klasicky začít nás, no jasně, už zapadá, podívejte. Dobré, jsem tam, trefil jsem se. No, tady od toho se netrefit. Tak, takže... Dělám se, co je tady zatím, a jinak asi udělám střih, protože... To asi zatím nevypadá, že by bylo zatím něco. No, počkejte, co je tam, dáme to vypadá, že zase tenhle už končí. Tak buď to tam je moře, nebo tam jsou planiny, ale tady miliarda ovcí teda. A nechce se mi to opravit, tak pojď. Paniny? Jo, to tady to je pěkný. Tady to je hodně pěkný, tady ta zátoka, tyjo. Tady si postaví baráček tady v tom. Wow. Řeka. Kopce. Bažiny tamhle vzadu nějaký. Hop, perlu si tam hodíme. Vidíme, jestli bude teďka screen. S západem slunce. Tak jako můžu si udělat takhle, pojď. Teďka takhle. A mám miniaturu do videa. No ještě můžu.
Tak co je v trojka? Tady to. Takhle. Dobré. Když máme miniaturu do videa, což je dobrý. Tady jsme tam v horách, uvidíme kam dojdeme teďka. Hory, bažiny, moře tamhle vzadu to zase vypadá, jo. To je tamhle to, jo, to bylo nenačtený. Ale les zase klasické, nebo to je furt ten samý, není. Vodopád, ovce na stromě, akrobat nějaký asi. Přemýšlím, když teďka bude noc, jestli to chcete vidět, tak bojuju s příšerama, nebo jestli mám udělat střih. A ozvat se až někam zase dojdu na něco zajímavějšího. Přemýšlím, teďka mám dilematy, udělat nebo neudělat střih. Udělat nebo neudělat střih, poradte mě. Neslyším vás, musíte křičet hlasitějc. Stejně vás neslyším. Tohle je ale pěkný. Tak pojď. Já to nechám, ať máte taky trošku akce. Ať máte malinkou akce, tak to nechám. Luk do ruky. A tam už máme prvního skeletona. První oběť této noci. Neměl se spawnout tam, kde jde Goro. Jelikož to bude stát život. Jedno, druhý, XP. A máme vepředu pavouk, takhle prostřídíme cestu skrz, sledujte. Creeper. To jsem dobrý teďka, takhle si střílet cestu skrz. Zombík. Zombík číslo 2. Zombík číslo 1 umře. Zombík číslo 2 už je mrtvý. XP. Hodně expů. Jeden creeper. Padla. Druhý creeper. Já už myslím, že tam stojí skeletoně, on to jsou šedivý krávy. Oh, spider jockey! Co tam dostává hity? Pavouk. Jsme se po dlouhé době viděli spider jockeyho. Dobře. Proti mě nemá nic šance, já se tady prostřílím cestu skrz. Creeper, ten to už asi koupil zřejmě. Ne, nekoupil, teď to koupil. XP. Zombík. Creeper. Enderman, a toho si hnedka půjdu, že chci perlu. Už je docházej, tak pojď chlapče, počkejte. Ty mě obtěžovat nebudeš, kámo. Do nohou. Je, ani mě nehitnul, já mám perlu, díky. Teda myslím, že mě dropnul perlu. Kde je ten skeleton tady? No spíš, kde byl ten skeleton? Creeper už mě spatřil. No nebo mu to nic platného, protože hnedka umřel. Tady něco mám, nebo odpala sopice. Dobře, sopice tady můžou zůstat. Ty schvaluju. Dobře, jsem to odboostnul, viděli jste to, ten šíp? Vedle, vedle, do bečku. A. Možná jsem si mohl počkat, jestli se to zabije. A nemusel jsem. Ale luk? Je, ten je hodnej, co na ně je? Nebo na ně nic není ještě tako rozbitý. Tak ten si nech, jako. Ten nepotřebuju, mám mnohem lepší. Dokonce na něm je jen breaking, takže se mi jen tak nerozbije. Nerozbije, no. Malinko se to teďka seká. A jsme tam v klasickém lese, to jsem ještě neoznámil, i když už jste to asi dávno poznali. A jsem velká zaměstnaný tím lukem. To je pár zajímavě. No nic, ale teďka tady nejsou příšery, čili já udělám káta, až se něco zajímavého stane, nebo něco zajímavého uvidím, tak se ozvu. Tak, šel jsem asi 5 minut a tady se teďka přede mnou objevily bažiny a slyším někde zombíka.
Já už jsem mi to vzal. Zaslechl jsem ho. Nebo už jsem úplně zblblej. Asi jsem zblblej už. No nic, takže tady máme bažiny teda. Ten les byl celkem velký. Jak se přiznal. Au. Zase si musíme probít cestu zpět. No ta cestu vpřed, ne zpět. Ale my jdeme stále vpřed. Stále rovnou za nosem. Pavouk. Kámo, ty mě vidíš? Nevidíš. A to ti stojí život. Vidíš, říkal jsem to. Víš to, aby si radši se snažil dostat do vody, třeba bys to ještě zvládnul. O, tak to byl teďka dobrý lak, viděli jste to? Jak vůbec nechtěl hořet, než mu. Au. Zombík a pavouk. Pod stromem. Jej, to bylo zase co, ty vole? Tady to zapokusoval ten tak, viděli jste ho? Dej mi to. Dej mi to. Já to nechci, tohleto všechno. Pryč, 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 dobře, ho si nechám. To je z toho stromu jednoho. A jak jsem si ho představil, tak tam se nepotká ani ťuk. Nic jsem tam nepotkal. Hele, zombík už nevidí. Pěkně. Vypnul na takovou dálku, jo, co od něj bylo ještě několik bloků. Kámo, to neskoušej. Creeper. Zombík. Creeper. Creeper mrtvej. Zombík tež. Nevím, jestli jsem ho vypnul, nebo jestli umřel na ten oheň, nevím. Skeleton. Dva skeletoni. Krávy. Kámo, pojď sem. Jak neměl vůbec šanci? Trefíně, že pod, na někdo podvolu už budu. Turum. Turum. Turum, turum, turururum. Au. Střílej kam, au. To bylo, jo. Au. Počkej, já mám taky luk. Já už jsem vybavený. Ve 107. díle. Proti mě už nemáte šanci. Vy vás musel být, nevím kolika jste mě. Proti mě tu šanci měli. A to bylo dobrý. Durum. Durum. To se mi líbilo. Možná nám na Facebook. Ne, možná, ale určitě jas. Já jsem zaplnil obnovit ty stopky. Dobré. Creeper. Svině. Je, co to bylo? Zombík. Normálně zombík. Kde se tu vzal zombík? Jíra. Zombík. To nechám bej. On tam stejně brzo chcípne. Ani tam nemá vodu. Ču. Teď to zrovnaně bylo, že to neskočím, že bude láka, neskočím to. To je drsný kopec, to bylo. V bažinách kopec. I to je drsný. Vidět v bažinách kopec. Ču. Moře. Loď. A hurá do dálky. Víš, nevím, jak dlouhý to bude. Vlastně teďka už to zničím, co? Je, jo. Se mi líbí, tady to tak jako změnili, že už ty lokníny nemůžou ničit loď. A že naopak loď zničí lokníny. Co to? A to jako zase bylo co tady to? Já si jedu zabít skeletona, jsem čekal, že takhle pojedu. Ostřelím ho lukem, ho tam vlastně šípem. Jeden luk vystřelí šíp a tohle mě najednou zmizí loď. Z nějakého neznámého a mě zcela neočekávaného důvodu. Rufus Forest, pokud se nepletu. Jo, Rufus Forest. Tak pokud se to změní. Jo, se to změnilo. Rufus Forest, ale já jdu nahoru, že tady dole bude tma jak cip. A docházení perly jsem si možná mohl vzít, jsem byl doma. A? No výborně. Východ slunce, dvě čarodky, planiny. Počkejte, to takhle, screen. Jeden. Druhý. Jdu na Endermany, ty protože se odportuju, čarodky nechám být zatím. Snad mě neuvidí takhle na tu dálku. Proběhneme. Počkejte. Já nechci trefit toho Endermana. Musím se na něj podívat, protože to by byla... Nechci, já chci.
To není dobré. Typiko, creeper. To jsem se nevšim. To je problém. Zapendrmena. Výborně. Creeper mrtvej. Druhej, pojď sem. Neser se. A dropujte radši ty perly, já je potřebuju. Oh. Není dobré. Not good. Lahvičky. Vůbec mě dropne lahvičky. Au. Ty jsi mě mizerná. Nemáš nejdy dávat soudnes? Au. Tohle. Potvora, viděli jste. A? Výborně, vesnice. Tak tu jsme hodně dlouho neviděli. Na planinách ne? Pavouk, to tady je. Au. To se jako bylo co? Proč mi to furt dává poison? Ty mám to ještě 9 vteřin. Já umřu. Já umřu. Já normálně umřu. Ty vole, fakt umřu. Já mám 3 srdíčka. Konečně. Ty vole, já malo chcípnu. Svině, nemá nic dává souvnes? Kůň na střeše. Hoši, tak to máte dobrý, že máte koně na střeše. Co tu všechno máte? Ale pavouk. Ve vesnici pavouk, když mi jde. Necháš ty vesničany? A slyším to někde zombíka, což mi už vůbec nelíbí. A tady jsem dělal kovárnu, to je dobré. Jdu tam. Železo, nějak nic víc nebudu. A počkejte, jak vyndám tady ty věci. Vezmu si chlapci železo. A za to vám dám tohleto. Ký? A vyskrinu si tohle souřadnice. Když bych sem náhodou z nějakého důvodu někdy chtěl. Kaš. Jedna, dva, dobré mám. Ještě takhle. Dobrý. A vyšlo sluníčko. To je pěkné. Sluníčko, sluníčko. Popojdi maličko. Tady máme Rufford Forest. Na pláni. A vesnici hezkou. Dobře, až to se moc nerýmuje. No nic, ale já si zase udělám střih, podívám se ještě, co je tady na druhé straně Rufus. Tyhle to kuře nějak běželo. Dám se, co ještě tady, hele, další paniny. No nic, já si udělám teda střih, jako, a musím to asi upražovat, udělám střih. A ozvu se zase, až bude něco zajímavého, čili zase za chvilku jsem tu. Jo, jsem tady, tamhle zahadu byla ta vesnice, zatím Rufus Forestem je, a tady to vypadá, že ty paniny končí, protože tady už je zase normální les a já... A chci pát tady na ten kopec, jestli tady je něco zajímavého. Tohle zahodím. A ukáž, tady něco zajímavého? Nahoře. Ukáž se. Kam dáme někde za tím Rufford Forestem tím směrem, je ta vesnice. Dobrze, mám to teďka spadnu. Vlák. Já na to, že aplaudu, tak je to celkem dobře, to ani vůbec neseká. Jsem čekal, že budete popravdě sekat víc. Když tady bum, puštěný ten chrom na ten apel. Pojď, hop. Hop, co tu je? Další vesnice, další kovárna. Máme jedna, máme druhá, počkejte, F2, ne, tohle je F2. A ještě takhle, pojď. Tak tam jdeme. Vesnice, vesnice číslo 2. Ajho, ajho. Korok vesničanům jdou. Spíš měl být gorové k vesničanům jdou, když už to má tam možným čísla. Můžem žít, co se kecám. Já jsem ještě rádi tady s tím brali. Normálně. Na nic. Ale tady není... No, no. Taková střední vesnice, není moc velká, já ani... Jo, kámoš tady má polozemnici, ty vole, ty vole. Počkejte, to ne, tomu tady nenechám takhle. Dřevo. Chudák je tady takhle v pasti. No, podívej, vidíš? No, to jsem tam mohl nechat. Vidíš, takhle jsem tě zachránil, tady máte nějaký díry, chlapci. Dia, dobře! A další 4 železa. Ale mám 3 dia. Tak to je slušná vesnice, tohleto. Tak to je hodně slušná vesnice. A jsou hranice? Mám. Tak to je mrtě slušná vesnice, že vidíte, tady máte souřadnice vesnice, ve které jsou ve čestce 4 železa a 3 diamanty. Tady ji máte. Takhle. Pěkně, tady to je pěkný, ale ovšem, tady to je hodně pěkný místečko.
Tyjo. To je pěkný tohleto, ale ovšem, to je fakt moc pěkný. Takhle ta vesnice, tohle sejka u řeky, to je pěkný, fakt. Pak je to pěkný ta vesnice, tady ta. A to, co měl ten kovář, bylo ještě lepší. Diamantý. Jo. Čo vole. Ještě slípnu tady, ne? To nechci, to si mám takhle, ať mám volnej slot. Co to bylo? To je nějaký bug. Tohle je rozhodně ale bug. Dobré, už není bug. Už není. A mám poslední dvě pary, tyjo. Ty endermeni vůbec nedropujou. To je problém, to je problém. To je kurňa problém tohleto. Shit. Dobré. Enderman. Enderman a já už nemám loď. A tu je další moře. Lidičky, tu je další moře. Ej, když si uděláme lodě z tohohle, počkejte. Tak, aha, nebo jedno nevíde. Tak pojď jednu loď. Druhou loď a zbavili jsme se tam toho klasického dřeva. Ej, spousta ho je v tom vesnici. Jako cesta, ale to je jedno. To je jedno, udělal jsem to pro ty vesničany. Aby věděli, že mám taky dobrý srdce, když už jsem jim ukradl ty tři diamanty. Co tam je to tento poušť? Ne, to je tajga. Tajga. Co tam je to? O, takový útes. Co pak to je? Pevnina nebo jenom nějaký ostrov? No víc, rozhodně tady přistaneme asi. Tak pojď. Vstoupit, nebo jasný, že mi to jako odbuguje. A teďka mám aspoň šanci získat zpátky tu loď. Uvidíme si perlu. Stejně už mám poslední dvě, jak je, tak si nemusím. Tak už nemusím očetřit, pojď, pojď. A jo, zase tady tempu, že ji nemůžu zničit. Nebo se ji možná už zničil, ale... Ne, vidím to, to je jedno, jaký tam nechám, ještě mám jednu. Pusti, můžu kdykoliv nakácet dřevo. Dneska tady není v tomhle tom díle potřeba nouze, samý les. Já jsem už celkem daleko, tyhle 10 000 bloků od baráku. Tady jsem ještě nikde nebyl. Tohle překonáme perlou. Ale takhle je pod vodu. No jasně. A i tak jsme překonali velký kus. No nic, ale vypadá to, že tady zase máme les, takže jako bych nic zajímavého, že zase to na chvilku stopnu a ozvu se, ale zase něco přijde taky, takže za momentík. A jo. Řadě za sebou, tři krávy do. Na nic, ale to není to, proč se ozývám, takže šel jsem asi 3 minuty a otevřel se tady přede mnou další rozlehlý nekonečný oceán. Pojď, pojď. A jedem. Další oceán, takže uvidíme, co to bude. Já bych se možná pomalečku měl vracet domů, co? Ano, se vrátím ve střihu, nebo to prostě někde ukončím a vrátím se až... Vrátím se za kamerou. Portem na souřadnice. Nebo ne, to půjdu. No půjdu už. Když jsem to už šel sem, tak to jdu i zpátky. Ale tam se asi před námi něco zvedá. Tak co to je? Ostrov? Jako bylo tady to, že to bylo pevně nějaký ostrovky, to bylo hrozně malý a hlavně tam bylo hrozně řek. A tady to vypadá na pevninu. Na regulární pevninu. A bude zase za chvilku noc. Pojď sem ty blbá lodi. Ha? A jedně spadla, že to je dobrý, aspoň že se mi tady tu zachrání. A nezůstala někde uprostřed Minecraftího světa. Tak a pojď vesnici. Pani, tak pojď vesnici, ukaž ní. Třeba jsem hlavně chtěl říct, že tam je fakt vesnice. To je bylo drsný. Snědí si pát se tamhle tím směrem. Abych věděl. No počkejte, já vlezu tady na kopec, sám je to hoří, že tam předpokládám, že asi byla láva. Když tam takhle hoří. Já jsem tady teďka, že tady jsem ještě nikdy nebyl. V těch končinách. To je stejně zajímavý, tyjo, takhle jdete do končin, řeknete, že abyste klidně něco postavili, ale ve skutečnosti se tam už nikdy asi nevrátíte, pravděpodobně. To je stejně jako ty vesnice, já už nepočítám, že jsem k tomu někdy vrátím k těm vesnicím. Tam jsem byl asi poprvé a naposledy. A, někdy třeba za 2 roky vzpomínkově se tam vrátit můžu, ale... A co je na druhé straně?
té Španiny. A teďka váhám. Jít tam a doufám, že tam bude vesnice, nebo jít tam a doufám, že tam bude vesnice. Ty vole, teďka váhám, jak chci. A... celkem vysoko, obralo mě to sedničko a půl. A zkusím jít tady, tady pak se třeba můžu vrátit přes ty kopce a zkusím jít druhou stranu, to je jedno. Aha, tady to možná už končí, ukažte. Takže možná to přece jenom nebude moc na výběr. Ukaž, co máme, jak to vypadá tady zatím a podle toho se rozhodnu. Páně, tady končí už ty planiny z tyhle tý strany, nebo ne? Nekončí ještě, nebo končí? Máme ještě vzadu možná. No a teďka se zkusíme projít druhou stranu, pak se sem zase vrátíme. Škoda, vezmeme to přes tu horu, ať je to kratší, ať tě nemusím furt obíhat. To je dilema, jak si půjdy. Ty vesnice můžou být v podstatě kdekoliv, už jsem se přesvědčil. Už to může být kdekoliv ta vesnice, ale že... Pěkná hudba, čili já se na chvilku odmlčím a vy si užijte a teďka, já půjdu dáme tisně, nevím, já to kašlu na tu druhou stranu. Au, au. Zase koukejte, au. Koně bílý. Nemám sedlo, asi nevím, kde je napr. No, počkejte. A ne, já už myslel, že to jsou takový ty planiny kytkové. Jak by řekl Zekir. No i tak, ale odmočím se. Užijte si hudbu. A fajty s příšerama. Jo, výborně, zabili jsme dva endermeny, takže se máme si aspoň tady ten druhý dropnul. A nikdo je dropnul. Co jsou nějaký šmíje ty endermeny, vůbec se dropnul. A na prd. Dobré, jdeme pokračovat, mám jsou ještě nějaký XP. Dobré, já jsem si toho nejdřívkova, nech musel prostřívat a stejně by to bylo propadný, protože nedropli ani ti. Ani jede, zabiju prostě už dneska čtyři endermeny a prostě ani jeden nic nedropne. No, možná ten jeden tam dropnul tu peru, ale... Tak prostě... Hodila by se mi perla, jako. Člověka jsem si hodil tady přesto. Ale jsem to nemusel chodit. No nic takové, pokračujeme v hudbě, takže si ji zase užijte. Chlapci, pojďte sem. Tady je ten skeleton. Já si říkal, kam se podívat. No jak já jsem možná měl jít na druhou stranu, protože tady nic není, že? A už se ten, už se nevracím. Kou dálku. Pokračujeme. Pavouk nějaký kytky, dvě červený vedle sebe. Takže to je pavouk. A máme zase lesík. Tady byly nějaký hory vlastně. Ale máme tu les. Nějaký les. Nějaký hezký malý les.
Tak jo, jsme ty zombíky, těžko. To si budu zahazovat. Tady se to dá sníst, tak proč to nevyužít? Pojďte sem, chlapci. Umři. Já ho nemohu vůbec hitnout, viděli jste to? Ty vole, tady jich je. Umři už. To tady jich bylo. To je taková grupl pár, viděli jste to? Co se stáváme to? Au, když mi jde, jde mizernej. Umři. Dobrý, zombík už je nějaký mrtvej. Pro XP. Na chvilku ve 97. Sedmej level, tak nebyl mrtvej. Já už přestal hořet, kde je tady? Já viděl, jsem tě viděl. Není tak, já se zase udělám káču, za momentík. Tyjo, pomalečku se to změnilo na Taigu, nebo kde to jsem? Taiga Hills. Co myslel, že tady jsou ty hory, a my. Uá, to je Taiga, to je to. Nebo je Taiga Hills, když mám být přesný. A my je Flower Forest, ne? Pokud se nepletu, no jasně to bude. O. Tak jak vidíte, tak úspěšně tady jim toho zombičí maso. Ještě se ho chci zbavit. Potom si s ním ještě ty pavoučí oči. Jo, druhej. Nejde, umři. Umři. Tyhle. Se od něj nějak odrazil ten šíp. Vyčka. No, řeči. Pojď sem. Kde seš? Já jsi tamhle, ty jsi blbá. Pojď sem. Odstřelím tě dolů. Ty vole, na ten strom, to si děláš prdel. Já nechtěl se střelit dolů. XP. Ty XP chci, nic jiného z toho nechci, co tam je. Sem, pojď sem. Mělo by to i všechno, ale co někde úplně zase v pasti. A kdyby tady nám něco skočilo, tak to v klidu zničí ovcečů. Je to to je... Jak vidíte, samý fighty tady, shoří ty šípy úplně všude. Creeper, creeper, zabijím všechno, co potkám, takže pojď. Pojď, tady skeleton. Máme tady skeleton, ale ten bude vůbec dávat. To prdá. Já jsem ho slyšel, že začal syčet a to jsem se na něco zeběhl, protože jsem si běžel pro XP. Co mi jde? Zapadni. Už to všechno zbíhám tady, to je tě to úplně napad. Creeper. Skeleton. Koukneš? Jo, pojď střel Creepera. Ještě jednou, pojď. Ještě jednou. Dva. Dobrodá, ne. Sakra. A už to bylo tak nadějný. Škoda, škoda. Získal jsem svý první CDčko. Takhle z Creepera. Tyjo, škoda, už ho třikrát nebo dvakrát trefil, tyjo. Musí jen blbec bouchnout. Nemohl tam ten Creeper ještě chvilku zůstat, aby ten skeleton vystřelil po třetí, že jo? By to by ho určitě zabil. Ne, on prostě musí bouchnout ten debil. Už byl aspoň den. Výborně. Jak stopky už jsem si vyresetoval, že to nemělo cenu prostě. Buď to pustím, nebo to nepustím. Když točím, nebo netočím. To nemělo vůbec cenu. Panenka. Druhá panenka. A bezruká panenka. Creepřík. Vlaky. Neštujte mě. No prdá, Creeper. Přesbolit na meč. Co odhodit, meč, zabít. XP, ještě jednu XP. A Creeper. Pojď sem, dáme druhý Creeper vzadu. Už se začal nafukovat. Zombík, dobrý den. Zap Creepera. Creeper ne. Maduji se tím a tím. Já se sníme akorát a vychází na sluníčko. Výborně, přesně to vyšlo. Můžeme jíst tady to a potom máme ještě stack. Jo, Taiga, Taiga, ještě to nechám takhle na ten východ slunce a potom to... Maxi, zase udělám střih. Přece jenom tady ten díl zase skoro točil hodinu. 16 let, začínal jsem někde kolem po třetí.
Já to točíme hodinu už tady to video. Ani jen tak mohla točit hodinu, já jsem resetoval ty stopky a hlavně už někde kolem ty 3/4 hodiny bude, jsme už celkem daleko, když se pávám na souřadnice. Fight list a potom výkám, nevím, jestli je tady památka. Je, jeden z nich je asi drobnou mrkev, ani nevím který. Říká, že nepotřebuju. Tady to spojíme a stejně to vyhodíme. Ty vody, tak pojď jeden. Druhá blbost, tohle nepotřebuju, nepotřebuju. A mrkev si klidně s ním, tam je jedno, a ten glowstone si nechám, že ten se možná někdy bude hodit. Jeden glowstone přece jenom. A pod screen. Děláme to, aby jsme dojedli ty mrkev, ta mrkev měli jsem dál půlku. Tyjo. Široký vodopád, ta láva tam dokonce i vedla tače hnedka. Hustý. To tohle je taky pěkná zatačina. Teďka mít perlu, jak si jenom hodím k tej vodopádu. Ale my ti, že jo. Ty blbý endermeni dropovali, veď kuře. Co tady toho je? Všeho možného. Ale co tam brká zádu, to bílý vít, to? Já myslím, že tam je TNTčko, ty vodě. Tam brká, jako když to přijde, mu tam brká, jako to brká, co je? Láva. Velká láva. Ahoj, lávo, do prdele. Au. Ještě si rozbil brnko, ne? No to. No, mě to bych začal moc neskákal, to už, ještě mi štěstí, ještě spadnu. Co to je? To je co? Jeskyně. To ta hudba, když jsem se pak ty jeskyně, ne úplně. To je znamení, že tam nemám chodit asi. Hop, hop, nahoru, pojď, pojď, nahoru. Sakra. Jup. Malinko se to seká, všichni mi načali nový čanky. Ale Rufford Forest další. A nic, ale já se až neudělám ten střih, říkal jsem na východ slunce, potom to celé teďka zapinkalo těmi vodopády a lávopády. A nevím, jakými všemi pády. Že uděláme asi ten střih teda, no. Když si ukáž. Je tu něco zajímavého, asi ne, celá mrkev. Výborně. Tak jo, čili udělám střih, podívám se, kolik mám zároveň natočíno a ozvu se. Zase, až něco zajímavého najdu, takže zase za... Momentík jsem tu. Jel jsem naskok zpátky, nikam jsem neušel, šel jsem tady říkal asi 5 bloků, co jsem to vypnul, ale co jsem se říkal, kouknul, jak máme natočit 43 minut, takže já to uvidím, takže to ještě asi tak chvilku, když si schválně pustím stopky, nechám to na 10 minut a potom to ukončím. Portnu se domů a ukončíme to. A je co video, protože teďka jsem si schválně pustil stopky, odměřím si tam 10 minut ještě maximálně a bude konec pro toto video. To tak. No to je houba, já jsem si říkal, co tam je hnědýho. Z té hory se tady přede mnou zvedají. Já už jsem daleko. 13 000 bloků. No, když jsme to šli dva díly. Wow. Wow. Jo, tak to je hustý tohleto. To ukážu ze kilo. Wow. Počkejte, tomu vyskrínu. Moře. To má se tam zaučil, tyjo. No ale tady to je drsný taká brána úplně. Bažiny. Nic zajímavého, že pojď hodičku, teďka se odměříme těch 10 minut a potom. Když nikam nedojedu, tak to tipnu rovnou a máme za tím minutu až ještě 9 minut. A když nikam dojede, tak tam ještě tu chvilku půjdeme, uvidíme co tam najdeme a potom to ukončíme. Devadesátý sedmý level máme a chyba levy jsme nazbírali, nevím kolik jsem měl, asi 95 nebo 96 jsem měl, že dva levy jsme nazbírali, trošku se mi to seká, jak jedu přes to moře, kde jsme ocean, takže tady to ani nebude ten podvodník nám. Napiju se. Bacha, deep ocean a už ho vidím, už ho vidím. Video, napravo, nad rukou jakoby. A ne, myslím, že se tam někdy pojel spíš
portu. Počkejte. Já si to vyskrinuju tamhle od toho. A tamhle by mohla být teoreticky základna pro portál, až se někdy zase půjdeme. Tak je, výborně, máme souřadnice a jedeme dál. Ale, to je taková ta divná ryba tamhle, vidíte ji? Vrchu. Tu a tady jich je nějak moc. A nejedu. My ještě po mně nešli, ty svině. Výborně, takže bylo dobrý, že jsme to neukončili, protože máme zase podvodní chrám. Někdy v daleké budoucnosti pravděpodobně, že si udělám potion místnost na lektvary, takže až potom někdy půjdeme prozkoumávat. Máme tuším teďka 2 nebo 3 chrámy na prozkoumání. To jsou nejméně 2-3 díly zase. Tady ta série rozhodně nebude končit. Jako se mě tam někdo ptal, jestli to, kdy to ukončí tuhle tu sérii. Tak jsem musel, že když to je nekonečná série, takže asi jen tak ne. Pokud vůbec někdy teda. Stáváme do vás svítí, ty vole. A jako je, co měl tady, tak... Ach jo. Ale se chci pát, co tam do vás svítí, ty jo. Kaš? No, by jsem to vždycky mohl jít i tady s tou helmou, ty jo. Do toho chrámu bych se ani... Ale ono není nic vidět, že... Ale přece jenom aspoň ten potion na tu... Night Vision, nebo jak se to jmenuje, abyste prostě viděli ve tně, tak... Si minimálně udělám. Já to vydrží dlouho ta helma. Se podíváte, a sice někdy páce tady to. Káš, co to tu je? Páce nějakou menší trhlinu. Já se si páce tady svítí, láva tady svítí. Dobrý, Čo? No, nic moc. Káš, no nic moc. A jíka se odsaď ani nedostanu, to je dobrý. To se dřív utopím, jsem v Deep Ocean. Dobrý, nadechnul jsem se. Jsem v Deep Ocean, no tak tady to poplavu hodně dlouho k té hladině. Proto to možná bude rychlejší. Tady budu držet ty Včko. Tak se přijeme mladší tady čanky vodní. Pojď. Dobré. No nic, já tam sedím asi tak, že se portnu, protože tady to nevypadá, že by... No, ještě ale 6 minut na to, takže... Víte co? Tyva, já už to neplavu znovu nahoru. Počkejte, já zkusím plavat k té pevní, jednou si položím krafták, udělám si tam loď a ještě zkusíme chvilku schválně plavat, vidíme. A ještě bych to zkusil jako. Ale je to zase tak zahození není. Tak pojď. Tady si plácneme jako krafťák. Děláme si dát tu loď. Jednu už jenom teda. Krafťák si vezmu, ten tady jako nemusím nechat přímo. A jedem. A uvidíme schválně, jak to dopadne. Ještě přece jenom to chvilku má. Říkal jsem 10 minut, máme, je to 5, takže... Ještě chvilinku. A to se patnu domů, přes souřadnice, říkám. Když jsme to dělali se Zekrem, tak si nikdo nestěžoval, že by to byl nějaký velký cheat, takže nevidím ani proč by si měl někdo stěžovat teďka. FPS mám celkem pěkný, 40, 38, takže... Já tohle je velký oceán, no, tam už je zase nějaká pevně, takže opatrně. Pojď planiny a vesnici. Já bych nemohl. Mohl by to ale pěkný zakončení. Vesnice, tam další 3 dia u kováře. To se mi líbilo. Je bylo hodně pěkné. Co tu je? No, les, klasický les. Ne, jsou tady planiny, hele. Jsou tu, tamhle jsou taky. Takže přistáváme. Ještě tady prozkoumáme. Malinko aspoň. Třeba to bude jenom nějaký malý ostrov a uvidím, že to nemá vůbec cenu. Ale počkejte, plave ke mně. Ale já ji nezničím. Tak si tady zůstaň. Je to jedno, zůstaň si 10 000 bloků od toho, kdo bys mohla být v klidu doma v Česce. Zůstaň si tu. Tyjo, ten můj save bude velký, až budu dávat save ve 110. díle. Jo, velký planiny, krávy tady jsou. Kejvka tu je. Káš? Vesná kejvka. Pojď jo, musím si nechat, že je jako pak pěkná. A nějaká velká není, ale
Pěkná je. Já se tady chovám, jak kdyby jsem byl doma, že vám myslím, že už se sem nikdy nepodívám. Tady do těch míst pravděpodobně. Pokud tady nebude něco zajímavého samozřejmě. A rozhodnu se tady stavit zase nějaký vedlejší projekt, jako byl posledně ten park. Už se sem v podstatě nikdy nemusím podívat. Což jako teda je docela drsný. Vlastně kratilám čanky, které už vlastně nikdy nemusí být načteny. Pokud jsem teda samozřejmě nepojete někdo z vás v tom sejmu. Ale tady to končí, tady nic není. Tady po mě za chvilku, tady se po mě přede mnou zase otevře moře tady zatím. Jsem si tím absolutně jistý. No jasně, už ho vidím. Už ho vidím. Nekonečný oceán. Tak pojď, až bude těch 10 minut, tak se teleportnu, ještě jsou 3, tak rychle pojď. Já to pořád nechci ukončit, ale... Hory tady jsou nalevo. A se bude zapadat slunce. Tam musím ještě něco přede mnou generuje, ale to projedu mezi tím. Dáme tudy, dobře, neprojedu. A objedu si to. Nikdy čekal, že se mi ta loď o to rozbije. Je to bude brát, jako jsem tam a rozbije se mi loď. Dobře, tak tady to byl dobrý book, jako, jak mi to vrátilo. No, vodopády, pojď, screen. Chobotnice hloupá. No, jen zase přistaneme, co je tamhle to za stromy. Velký strom. A jak kolika jsem byl podle toho kde? Tamhle, ne, jsem byl podle toho. Podle hry, když mi teda rozbalil. Když mi teda rozbalil, abych to řekl správně. Hezky! Tak to je hezky zakončení tohleto, počkejte. R2. Jedna, R2. A ještě takhle pojď. Miniatura do videa, tohleto rozhodně, protože... Dobře, ty, tak tohle to jsem fakt nečekal, je tady potkám. Wow. No taky jsem má teda kurva daleko už. Typiko. A kejka. Hej, tak to je drsný, že jsem našel tohleto. Tyjo. Typiko, já jsem si říkal, to je přede mnou modrý, ale když se to přede mnou vygeneroval tenhle, ty. Wow, ale když se pá, tak tady nikde v okolí nic není. To jsou klasický hory, Extreme Hills. Tyjo, wow. Wow. Hezky. Fakt drsný tohleto, ty, jak to měli dobře, tak to je pěkný překvapení tohleto. Hezky zakončení dílu a máme teďka přesně 10 minut tam bliklo. Takže to ukončíme. Vylezu si tady někde nahoru. Dobře, asi nevylezu. A hlava. Au. Au. Bolevo. Pojď, vylezu si třeba tady na tu a ukončíme to. Tak, ale tak to je pěkný. A počkejte, toho se ještě zabiju, pojď sem. A nejdřív. Zbavím obtěžujícího, chlapce. Kam běží? Ne, vůbec. Pak si pro něj dojdu. Ha, je na ledu, seš pasty, v pasty, v pasty. A výborně, dokonce i perlu, tyjo. Štěstí ke konci dílu. Opovažně to odbouchnul tenhle. Kde je ten skeleton? Tady někde ještě byl skeleton, ne? Tady zdrhnul, když hoře. Vůbec. Pojď sem. Je, tady je. Ahoj. Počkej, to, tohoto jako uhasil, když si stoupnu na tenhle. Výborně, tak máme i perlu, takže tu rovnou využiju. Ale jsem se dostal nahoru, pojď. A? A? Dobré. Dvojčata. Jú, tyjo. Co ani potom mrknu na Amic, kde jsem to vůbec byl. Tak, a to je fakt drsný. No nic, jak já to dám pro dnešek ukončím, děkuji vám za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano. Hodně screenů. Nezapomeňte o ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, tyjo. Doufám, že jste se u toho moc nenudili, já rozhodně ne. A tak vidíte, tak se teďka píšu to a do příkazu, jak se učím ještě souřadnice domů, takže to uvidíte.
Tak jo, že mám napsaný soudatnice, pak jenom zmáčku Enter, takže. A to s váma teda pro dnešek rozloučím, ještě jednou děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo. Mě teda ano, rozhodně teda tady to překvapení na konci, co vidíte za mnou a... Hop. O, kaj to jsem, to prda. Přesně do díry. Tak jo, že to možná ještě ukončíme na naší rozhodně klasicky, hele chlapče, potom ty tady nebudeš. Domov. Sladký domov. 3000, 10 000. Ty vole, dva creepři se tady teďka spawnou, ne? Šmejdi mizerný. Umřete. Oba. Ty jo. 10 000 bloků daleko jsme byli. To je zajímavý, co? Já se teďka odsud nedostanu, nedostanu. Tak, pojďme se to klasicky vezmeme po našich schodech, tohle už si můžu teda vypnout. Portlo mě to celkem rychle, poprvé jsem, že když natáčím, tak jsem si říkal, že to bude portovat díl. Portlo mě to dost rychle, ale docela jsem se tak, jak jsem se propadal. Do díry nějaký. No, rozestavěná tří farma. Já už jsem nebyl hodně dlouho. Tam byl jsem dneska, než jsem začal točit. Tak jo, já to teda pro dnešek ještě jednou ukončím, ještě jednou poděkuji za shlídnutí, už teďka po třetí a zase někdy. Ahoj.